Já zdravím všechny posluchače a diváky vinařského podcastu N-Talks, který je věnovaný zejména všem vinařům a milovníkům vinařského oboru. Mé jméno je Pavel Buchta, jsem ze společnosti Vinařský ráj a dneska mým hostem bude Honza Palutka. Honzo, já tě vítám a děkuji, že jsi přijal pozvání. Pavle, děkuji za pozvání, zdravím diváky. Honza za námi přijel z vinařství Brindlmayer, je členem Unie enologů a je renomovaný odborník na výrobu šumivých vín. Já bych jenom na úvod, Honzi, po tobě chtěl, ty jsi nám přivezl nějaké láhve vína, jestli bys nám nepředstavil první láhev vlastně ve dvou rovinách. Ta první by měla být, co to je za víno, a ta druhá je ta technologická, jak s tomu vínu vlastně přistoupil. Tak velice rád. Tak z našeho vinařství jsem dovezl náš sekt Brindlmayer Brit, který byl právě ten první, který se v našem vinařství začal vyrábět, a to v roce 1989. A ta historie toho sektu je i cesta vlastně majitele vinařství Willyho, který se svou manželkou Edwish se rozhodl zůstat v Langenlois, a jelikož jeho manželka Edwish je francouzská, tak jí chtěl kus té Francie přinést do Langenlois, a z toho důvodu začal s výrobou šumivých vín, sektů. A od té doby vlastně uplynulo řadu let a ta výroba těch sektů se rozšířila do dalších 4 standardních sektů, které máme v sortimentu. A dneska jsem vzal ten bílý Brindlmayer Brit, který je tvořen z odrůd Chardonnay, rolandské bílé, rolandské modré. Je to sekt, který je uveden bez ročníku. Tudíž do toho základního kyve používáme několik ročníků, které dle nějaké receptury mícháme. To základní víno je zrálo v dubových sudech, zrálo i v nerezových tangu, takže taková jako směs různých stylů. Víno je kompletně odbouráno, takže proběhla nějaká malolaktická fermentace. A tyrážováno bylo v roce 2020. Takže nějakých 40 měsíců minimální doba zrání na kalech. Poté samozřejmě degorzáž, a po té degorzáži následuje dalších 6 měsíců, kdy to víno ještě necháváme u nás na vinařství ležet, zharmonizovat právě tu dozáž, kterou doladíme v tu finální tečku, a poté vlastně expedujeme. Tak děkuji za představení a Honzi, na zdraví. Na zdraví. My se určitě k těm vinařským tématům dostaneme, ale mě co zaujalo, tak každý vinař má nějakou svoji zálibu a nějakou vášeň. A jsem se dočetl, že ty jsi vášnivý cyklista. A jenom pro posluchače a diváky, to není jenom o tom, že Honza jezdí v Langenloisu na Libertě, ale účastnil se i nějakých jako cyklistických závodů, tak jestli mě k tomu řekneš nějaký blížší informaci. Tak to je první podpásovka od tebe. Nechtěl jsem to říct. Ano, já jsem vášnivý cyklista, ale než jsem byl vášnivý cyklista, tak jsem byl vášnivý fotbalista. Nebo celkově sport mám od malička velmi rád, a samozřejmě to dětství proběhlo většinou času na fotbalovém hřišti, kde jsme rekonstruovali všechny mistrovství Evropy, mistrovství světa. Samozřejmě ty představy fotbalové byly v dětství trošku jiné s tím potom s tou dospělostí. Ale dlouhou řadu let jsem hrál fotbal. Částečně jsem hrál i v Rakousku ve vinařské oblasti Wachau. A ze zdravotních důvodů, kdy prostě ten zdravotní stav, především kolen, mě neumožnil to, abych v tom fotbalu pokračoval, tak jsem se rozhodl jít cestou cyklistiky, protože tam ten pohyb je o něco lepší, a hlavně mě na tom láká ta výzva, jako kdyby zdolat třeba nějaký ten vrchol, kopec, odjet si tu trasu a být prostě sám s kolem na tom kopci nebo v té trase. No já se na to ptám protože ty ses účastnil v roce 2018 závodu Albert Giro.
který má 150 kilometrů, což je jako v pohodě, ale tam je převýšení 2,5 tisíce metrů. Já když jsem si to počítal, tak to je jako 6 pálav. Já kdybych vyjel 3 pálavy, tak dolů jedu jako na vozíku, takže a ten čas si tam měl jaký? Ten čas je lehce zapamatovatelný, to bylo při tom dojetí do toho cíle, tak jsem si říkal, jestli ta časomíra nestojí, tak to bylo rovných 5 hodin. Jako, Takže bedna. Takže bedna to nebyla. A samozřejmě ten první vlastně čas, nebo první cyklista, který dal do cíle, tak ten byl asi o nějakou hodinu a půl rychlejší než já, takže jiná dimenze. Já jsem měl čas 5 hodin, průměr 30 km za hodinu. To převýšení samozřejmě bylo, ale na tom kole je dobrý, chytnej se do háku a jedeš. Teďka už se teda naplno věnuješ životu jako kolem vína, nebo máš ještě nějakou boční věc, kde si, řekněme, jako uvolňuješ ty myšlenky, protože vinařství je obecně jako docela náročný obor, nejen jako fyzicky, ale i psychicky. Tak jestli je něco, kde se ještě seberealizuješ jako jinde? Tak já mám to štěstí, že pracuji v podniku, který dělá nejenom výborná vína, sekty, ale ten podnik je i z toho pohledu zaměstnance velice stabilní a velice strukturovaný a ta práce v tom je možná ani není to ani práce, je to spíš místo, kde trávím čas. To není nějaké klišé, to opravdu tak je. Takže já nepotřebuji vyhledávat koníčky na to, abych si uvolnil hlavu tím, že musím chodit do práce a mohu dělat nebo můžu se podílet na výrobě vín, které děláme, ale je to spíš to, co mě baví. Takže cyklistika samozřejmě, jak jsme zmínili, je to zájem o gastronomii, je to zájem o samozřejmě Českou republiku, protože bydlím a žiju v Rakousku, tak vlastně část mých koníčků a zájmů směřuje právě k dění u nás doma. Poslední dobou se velice rád a často se zajímám o folklorní dění, mám rád jako historii, mám rád speciálně jednu část východní Moravy, kam jezdím rád a co je pro mě velká srdcovka, tak je malinká oblast u Bílých Karpat, Horňácko, kde trávím hodně volného času a kde sbírám i inspirace a energii. Takže chodíš v Koreu a verbuješ, nebo to máš víceméně, že se to zajímáš, ale účastníš se i těch jako akcí? Já se těch akcí účastním se i veselých akcí, i smutných akcí, takže prožívám jako kdyby, nebo snažím se to pochopit ten kraj ze všech směrů. Kroj nemám, nicméně je tak na cestě. K tomu mám velký respekt. Ten kroj oblíká ten, kdo se v tom kraji narodil, nebo kdo tam bydlí. Já jsem se v tom kraji nenarodil, mám rád, ale ten respekt k tomu je větší, než jednoduše ten kroj pořídit a mít ho. Takže velký respekt k tomu, ale kroj nemám. Jasně, takže vzdálený takový přespolní, ty kraje jsou trošičku jiné. Já se chci vrátit k tvé vinařské cestě, protože ty jsi vlastně rodák z Vedrovic, což je znojemská podoblast. Je to taková vesnička mezi Moravským Krumlovem a Pohořelicemi. A potom tam se vlastně narodil, nebo tam jsi žil a tam se vlastně vydal poprvé za hranice na hotelovou školu do Recu. Tak jestli tě k tomu něco inspirovalo, nebo proč jsi vydal vlastně směrem hnedka za hranice, jako i na tu střední školu, tak jaký byl ten příběh na tom počátku? Ten příběh vlastně té cesty z těch Vedrovic byl takový, že v naší rodině má každý vystudovanou školu zaměřenou na gastronomii nebo cukrařinu, vaření, ale nikdo se tomu nevěnuje. To znamená, že já jsem šel i tímto směrem, abych vlastně po dokončení té školy se zaměřil na obor, který vlastně spadá do toho oboru hotelnictví, ale šel jsem právě tou cestou toho vinohradnictví. Takže jsem si hotelovku jsem si udělal, byla to výborná zkušenost, dostal jsem se do zahraničí, naučil jsem se 2 světové jazyky. Japonština a korejština? Těsně vedle, byla to italština. Italština a němčina. Teda. Italština a němčina, no. To je nádherný jako italský jazyk. Angličtinu jsem vždycky ignoroval, což dneska bohužel lituju.
ale věnoval jsem se němčině a potom vlastně při svých praxích tak italštině. Super. Takže potom z té vinařské škole mě by zajímalo právě, kde začaly ty první vinařské kroky. Jako jestli už to na té vinařské škole jako vnímal, že je to ten směr, kam aby se chtěl ubírat, nebo to vzniklo až během nějakých stáží a toho až jsi to jako ošál. Protože ty jsi vlastně zmíval, že ta rodina neměla nějaké vinařské základy, nebo jestli děda měl vinohrad a podobně, tak kdy byl to první uvědomění, že tyjo, tak toto je jako něco, co chci dělat? Tak ty první krůčky doslova byly opravdu u nás v té rodné vesnici ve Vedrovici, kdy jsme měli malý rodinný vinohrad, kde jsem samozřejmě získal ten první cit nebo první zkušenosti a to pouto k té révě, potom samozřejmě k tomu vínu. Ale ty první kručky vlastně byly právě s dědem na malé vinici, kde jsem vlastně se nenaučil nic velkého nebo nic, co by mě přesvědčilo možná o tom, že to je právě ten obor, který bych chtěl dělat. Ty zásadní rozhodnutí byly vlastně při studiích té hotelové školy v tom Recu, kdy jsme měli část samozřejmě výuky byla směřována na sommelierství a tam jsme odkryli takovou tu příjemnou část toho oboru, poznávat vinařské kraje, jak se dělá víno v Šampani, v Burgundsku, na Loáře. A tam jsem si poprvé uvědomil, nebo možná jsem se nasměroval tím směrem, že to víno je velice zajímavý obor, spíše z té příjemnější stránky. No a vlastně po studiích té hotelové školy, kdy jsem na čas cestoval do Itálie, stále ještě v tom oboru té gastronomie, tak když jsem se vlastně vrátil, tak jsem chtěl jít plnohodnotně touhle cestou. Začal jsem pracovat právě v vinařství Bryngelmeer a současně jsem začal studovat i vysokou školu v Lednici. Já bych se chtěl jenom vrátit k tomu sektu, protože ty zmínil z gastronomii. Ten sekt je neuvěřitelně nádherný na to, že ty si říkal, to je vlastně základní jako sekt, který jste začali dělat, nebo vyhořadíte do kategorie, že to je základní, nebo je to něco, co vás jako reprezentuje? Tak možná to vyjádření nebylo úplně trefné, je to naše v podstatě vlajková loď. No právě, vlajková loď. Je to první sekt, který se začal vyrábět. Ty jsi začal ve vinařství Bryngelmeer v roce 2010, což je úctyhodných 15 let. Či jsi to 15leté výročí oslavil? Sektem. Samozřejmě oslavil, no. Ono to je... Ty oslavy u nás nejsou tak velkolepé nebo nejsou tak bujaré. My jsme spíš skromnější, stydnější, takže ta oslava tam v podstatě nebyla velká. Čeho si velice vážím, tak vlastně poděkování od Viliho za těch 15 let, kde jsme si v příjemném rozhovoru, tak jako třeba dneska s tebou, povídali o tom, co se za těch 15 let udál a co se mě na tom vinařství líbí, nebo co mě motivuje tady zůstat tak dlouhou dobu. To mě právě zajímá, protože přece jenom 15 let je dlouhá doba, ty si určitě začínal někde a teď si někde samozřejmě nějaký progres tam 100% na těch 15 let jako bude. Když jsi tam před těmi 15 lety přišel toho vinařství, tak ty jsi ho vybral, nebo to byla nějaká souhra náhod, nebo jak to jako vzniklo, že teď se bavíme o tom, že 15 let jsi ve vinařství Bryngelmeer, což je vlastně jedno z nejprestižnějších vinařství vlastně nejenom v Rakousku, ale vlastně asi v Evropě, ve světě. Tak když jsme začínali mluvit o sektu, tak jsme zmínili Viliho ženu. Když budu mluvit o své cestě, tak musím zmínit taky moji ženu. Jo, tak to jsem čekal, jestli budeš pravidlo. No. Takže to pravidlo za vším hledej ženu tady je trefné. No. Moje manželka pracovala vlastně v době, kdy jsem začínal, tak už pracovala v Langenlois. Stejně jako já vystudovala hotelovou školu v Recu. A já jsem v té době právě aktivně hrával fotbal v té oblasti Wachau. To znamená, jezdil jsem na víkendy na zápasy, v pátek na trénink, takže jsem zůstával na víkend v Langenlois a trávil jsem tam v podstatě volný víkend. A když máš volný víkend v Langenlois, tak dokážeš si představit, co se dá tam v Langenlois podniknout a díky tomu jsem si to městečko a tu oblast zamiloval.
No a vlastně potom po nějakých 2 letech, kdy vlastně jsem už se rozhodl potom jít tou cestou té vinařiny, tak jsem prostě chtěl začít asi tam nejvíš, kde se v Langenlois dalo. No, tak proto jsem zkusil to štěstí vlastně ve vinařství Brynolmer. S Willem jsme se domluvili na nějaké spolupráci s tím, že se zohlední moje studium, k čemuž byl naprosto otevřený a tak začala jednoduše ta cesta. Takže to přesvědčení o tom, že Brynolmer je správná cesta, asi nebylo jenom o té kvalitě jako těch produktů, ale asi celkově o tom vedení nebo o tom majitelovi a obecně o těch osobnostech, který jako utváří to vinařství. Tak jestli bychom mohli jenom vinařství Brynolmer jenom krátce představit. Jakože... Definitivně by byla to symbioza vlastně všeho, co jsi řekl. K tomu našemu vinařství, tak jsme zmínili vlastně jméno majitele, člověka, který vlastně to vinařství vybudoval, posadil vlastně na tu úroveň, kde to vinařství se nachází dnes. On to převzal od svého otce, kdy vlastně neměli jenom vinařství, ale jelikož Willy byl velký inovátor a chtěl udělat vlastně v těch 80. letech krok směrem k kvalitě, tak poslal to vinařství jednoduše do sfér, kde se zaměřil na prestižní produkt. To samozřejmě je výroba sektů, výroba vysoce jakostních vín, teroárových vín, které pochází z definovaných tratí. To vinařství dnes má 100 hektarů. Samozřejmě všechny jsou v oblasti Kamptal. Ta největší část samozřejmě je v Langenlois, v katastrofce Langenlois. Od roku 2014 to vinařství pracuje biologicky, což byl jeden z našich dlouhodobých cílů. 2014 samozřejmě byl velice zajímavý rok na první zkušenosti. I v Kamptalu? I v Kamptalu. Samozřejmě ty doby jsme překlenuli a myslím, že teď zvládáme to bravurně a tím naším gro, co vlastně děláme, kromě sektů, je samozřejmě veltlínské zelené, Grüne Veltliner, což tvoří nějakých přes 50% celkové produkce všeho, co jde z vinařství, tak je Veltlín. A potom druhá odrůda z těch bílých je Riesling. A ta zbylá část vlastně těch bílých právě dává tomu vinařství takový ten francouzský šmrncek. Já velice rád vždycky používám. Takže máme Chardonnay, máme rolandské bílé, máme Pinoty, Pinot Noir a malinkou část Cabernetu Franc. Kolik procent produkce Brynolmer vyrábí v sektech? V tom sektu je to nějakých 25%. Vy mimo jiné vlastně téma signifikantníma bílýma odrůdama, jako je veltlínské zelené a Riesling, tak se věnujete i nějaké menší části červených, což je tradičně samozřejmě v Rakousku Zweigl, ale viděl jsem ještě vlastně svatovavřinecké Saint Laurent v Rakousku a ještě Pinot Noir. A ty červené odrůdy jste zavedli z jakého důvodu? Je to proto, že jste chtěli rozšířit jako to portfolio i na červené, nebo to vzniklo z nějakého přesvědčení nebo filozofie? Tak Langenlois je samozřejmě domovina Zweigltu. Vlastně rodina Zweigltu tam ještě dodnes v Langenlois žije, takže samozřejmě Zweiglt. Kamptal je chladnější oblast, takže z Kamptalu nejdou těžká, mohutná vína, spíše jemnější, elegantnější vína. Proto sázka vlastně i na ten Pinot Noir. Z několika důvodů. Část toho vlastně té produkce toho Pinotu i Zweigltu používáme právě jako do základních vín pro sekty. A Pinoty z těch vyhlasnějších tratí se potom vinifikují jako kdyby na červená vína. Já jsem rád, že zmínil to počasí, protože my jsme se jednou v minulosti bavili o rozdílnostích počasí vlastně v Kamptalu a na Moravě, protože vím, že spolupracuje se spoustou našich jako vinařů na výrobě sektů, nebo jim dáváš jako poradenství. Spousta vinařů mě říká, že si třeba s tebou jako volá, jaký je průběh sklizně a podobně. A ty jsi mi jednou řekl, že vnímáš, že na Moravu působí ta klimatická změna, to oteplování jako víc než na ten Kamptal, že ten Kamptal jako takový víc stabilnější, tak pamatuju si to dobře, nebo se něco za tu dobu změnilo, že ta rozdílnost těch jako počasí jako se více mění na Moravě než v tom Kamptalu?
Tak já musím na začátek musím opravit pojem. Já samozřejmě poradenství kamarády nedávám. Tak kamarádské rady. Často si a rád si telefonu s kolegy samozřejmě. Tady v tomhle mám jasný jako názor, kdyby mě někdo dal recept na výrobu Chateau Margaux, tak to v Čejkovicích nevyrobím. Tak to prostě nejde. Takže v tomhle my jsme dost transparentní a pokud se máme bavit o výrobě vína, tak jak to děláme, nebo tak jak se to ve vinařství nosí, tak samozřejmě nemáme problém říct právě ten náš postup. Nevidím za tom nic, kde bychom odkryli nějaké velké své know-how, to v žádném případě strach jako z těch informací, jako že by utekly informace, absolutně nemáme, takže se bavíme hodně otevřeně. A můžu, jenom ještě teda dostaneme té rozdílnosti, to je totiž hezké téma, jako to otevřenost, protože ono to je možná i jako takový, nechci říct trend, ale možná jako vyspělost těch rakouských jako vinařství, že jsou hodně jako otevřená, hodně ty informace mezi sebou jako sdílí, propojují se a někdy u nás mám takový pocit, že vinaři mezi sebou si říkají, že si ten si to nechává pro sebe a ten si to nechává pro sebe a nechce jako říct víc. Myslíš si, že to je i ten rozdíl, jako mezi třeba rakouskýma vinařama, jako českýma, že jsou třeba v tomto směru jako trochu dál, že jak říkal, neutečou žádné informace, tam prostě jak říkáš, dáš někomu recept, nevyrobíš to stejné víno, tak jestli to nějak jako vnímáš i tohle jako směru, jako... Tak já se nechci pasovat do role, kdy budu srovnávat nebo hodnotit ty dvě země, já popíšu tak, jak to funguje v té naší oblasti, tak tam je ta podpora těch vinařů mezi sebou velká. Běžná prostě denodenní praktika je vyměňovat si ty názory mezi jednotlivými podniky, pomáhat si tak. Samozřejmě fungují tam několik společných projektů ve vinicích, potom jsou tam samozřejmě nějaké společné sdílení technologií, ale samozřejmě ta lidská stránka tam je na vyspělejší nebo na velmi vyspělé úrovni. A když se vrátíme potom k tomu srovnání jako Morava Kamptal, co se týče jako to ovlivňování téma jako změnama a oteplováním? Tak když vlastně ještě můj děda byl mezi námi, tak jsme hodně často vždycky srovnávali kvetení, jak kvete vinohrad u nás, jak kvete vinohrad v Kamptalu. Meruňky samozřejmě. Celkově ten proces, tak to bylo tak, že ten Kamptal byl napřed. Řadu let. Teď se nám to lehce otáčí. Že jsme třeba o 5 dní pozadu po Moravou, co třeba kamarádi hlásí. Proč to tak je? Tak Kamptal je hodně taková rozmanitá oblast, která má vlastně na každé své světové straně takový jakýsi unikát. Ta jedna vlastně část toho Kamptalu, kde se ten Kamptal otvírá spíše do té podunajské nížiny, tak tam jsou ty teploty ve srovnání s tím centrem toho Kamptalu i o 1 stupeň vyšší v ročním úhrnu, což je na vzdálenost nějakých 12 kilometrů velké číslo. A tady se bavíme vlastně o té části Kamptalu, kde vlastně ten Kamptal je na hranici s Vágramem, takže ta teplejší část, ale právě ze které části my tam těžíme vlastně té chladnějšího podnebí je ta druhá strana, kde vlastně ten chladný vzduch z té výšky třeba 600-700 metrů stéká do toho údolí. A v podstatě tvoří takovou, nebo dělá nám takový přírodní chlazení té oblasti. Když teďka jsme u Kamptalu, tak ty jsi nám přinesl i DACčkový Veltlín vlastně z Kamptalu, který bych s tebou rád ochutnal a řekli bychom si něco blíž k tomu Kamptalu. Kamptal je hodně rozmanitá oblast, ale ten základní jako řeknu sediment nebo základní jako půda, s kterou vy tam jako pracujete, tak co máš ty jako v rukou, jako tu půdu, jako s čím jako pracujete konkrétně ve vinařství? Tak pro ty, co Kamptal neznají, tak Kamptal je tvořen jakási arena, taková uzavřená nebo otevřená arena. Právě tu jednu část už jsem tak lehce představil, to je ta část vlastně, která nám potom se dál protahuje do té podunajské nížiny. A ty zbylé 3 části vlastně každá je extrémně specifická.
ta první část nám tvoří tu přírodní hranici mezi Weinviertlem a Waldviertlem. To je i ta část, kde, to velice rád vždycky zmiňuji, je ta část, kde vlastně končí výběžek Českého masivu, který se v Rakousku nazývá Manhatzberg, a končí právě v Langenlois. Končí fenomenálně jednou z nejznámějších vinic, což je vinice Heiligenstein. V téhle části jsou spíše vysázeny Rieslingy, protože tahle část je spíše vulkanického původu. I ta půda tam je odpovídající, je tvořena specifickou horninou konglomerátem, který hodně zvětrává, tvoří tam jednoduché pískové půdy, které jsou samozřejmě pro nás velice, velice těžké k hospodaření. Jsou to propustné půdy, takže hodně suché půdy. Proto i vlastně teď vzdávám i hold vlastně těm předchůdcům, kteří tam vysadili ten Riesling. Jako kdyby výborný tah. A vlastně ty polohy vlastně v té části jsou výborné vlastně pro tuhle odrodu a není to jenom Heiligenstein, je to i Geisberg. Vinice nemáme, ale ty vína jsou tam výborná. To je ta jedna část a ta vlastně ty zbylé dvě části jsou právě spíš typické pro ty Veltlíny. Je to na jedné straně, jsou to sprašové navátiny, které vlastně nám potom přesahují až do oblasti Kremstal, kde tvoří ty typické terasy vlastně Kremstalu. Z té strany do Kamptalu je to spíš jako kdyby taková volný přechod do nějakých delších úseků. A vlastně ta poslední část, která vlastně nám jako kdyby dodává ten chladný ráz té oblasti, tak ta je v těch vyšších nadmořských výškách, tam jdou vinice do nějakých 320 metrů. Tak tam vlastně jsou ty polohy spíš veltlínové. Tady tuhle detailní znalost teroáru, to vinařství disponovalo už v tom roce 2010, nebo je to něco, čím se pořád to vinařství zabývá a jde hlouběji? Protože to je něco, čím jsme se v dnešní době začali jako zabývat v České republice. Už samozřejmě dřív, ale teď se plánuje vlastně nový systém, přechod a tak dále. A čím dál více tomu jako vinaři věnují. A když přišel vlastně v tom 2010 do vinařství, tak už v té době měli jasnou představu, s jakou půdou pracují, nebo to je něco, čím se pořád jako zabývají hlouběji? Definitivně tam vlastně tady ty koleje, když to tak nazveme, tak byly zavedeny v podstatě od jak živa. A ten trend vlastně toho románského stylu je tam zavedený dlouho. Pokud vezmeme například tu vinici, kterou jsem zmiňoval, ten Heiligenstein, tak vlastně, když jsem chutnal víno 1968, tak to víno bylo označeno stejně tak, jak je označeno dnes. Heiligenstein. A vlastně až na druhé úrovni byla ta odrůda. Takže ta symbioza tratě a té odrůdy tam funguje výborně a myslím si, že to je i dobrý vzor vlastně pro ten směr, kterým se Morava dnes ubírá. Ty, když přišel do toho vinařství, tak jsi měl nějaký jako know-how nebo nějaké jako vědomosti. Už z té doby měl tady tyhle vědomosti, že tak ten teroár může jako ovlivnit tu odrůdu, nebo s tím se setkával poprvé až přímo v tom jako provozu, nebo už s tím jako disponoval? Tak ty zkušenosti na začátku vlastně cesty ve vinařství Brünnelmayr nebyly velké. Tam byl spíš hodně elánu, nadšení a samozřejmě chuť vlastně poznávat jako kdyby tady ty rozdíly, určitě. To štěstí bylo to, že vlastně, jak jsem říkal, tyhle způsoby byly zavedené. To znamená, veškeré vína se tam zpracovávala podle nějakých románských pravidel, takže původ roznů. To další víno, které vlastně si ji nalil, tak vlastně i tak označeno, nese označení Kamptal DAC, což vlastně by mělo být typické pro vlastně tu oblast. Mělo by nejenom ukazovat ten rukopis toho vinaře, ale mělo by reprezentovat i tu oblast samotnou. Takže vlastně ta vinifikace těch vín z různých tratích je i zavedena vlastně dodnes a můžeme to praktikovat nejenom na těch vín, které spadají právě na těch odrůdách, které spadají tady do tohohle systému, ale i právě třeba na pinotech, kde je to extrémně zajímavé. Mě by zajímalo, jak v dnešní době vypadá tvůj normální pracovní vinařský den. V kolik začínáš?
Tak standardně začínáme v 7 hodin ráno. A v kampani? Začínáme v 7 hodin ráno. Dobře. Ale znám takový dva takový blázni ve vinařství, který tam jsou o něco dřív. Ten jeden sedí proti tobě a ten ještě větší sedí vedle mě v práci. Takže tam se většinou, jako když štengujeme, kdo přijde dřív. Jo. Ale samozřejmě ve zdravém duchu. S nějakou přípravou startujeme ten den kolem 6. hodiny samozřejmě. Já teď bydlím nějakých 15 kilometrů od své práce, takže využívám tu cestu do práce na srovnání nějakých myšlenek, plánů, takže v podstatě začínám už o 5:30. Tak počkej, začínali jsme v 7, teď už jsme o 5:30. No. Dobře. Takže nějaký to přemýšlení začíná samozřejmě dřív, ale standardně začínáme v 7 hodin a končíme, vlastně konečná doba není omezena. To je zajímavý, to je dobrý. Můžeš pracovat, jak dlouho chceš. Jak dlouho chceš. A ten tvůj teďka normálně jako vinařský den je takový, že si zkontroluješ jako vína, teď jsme vlastně ve fázi, kdy se jako vína školí nebo jako zrají, a tak co máš jako na plánu, a nevím, dejme tomu, že normální pracovní den, když jdeš do práce, nedokážu si představit. Náš podnik má nějakých 50-60 zaměstnanců aktuálně, to znamená, máme jistou firemní strukturu, kde máme každý na starosti svůj oblast, svůj část vlastně té výroby. Společně děláme veškeré rozhodnutí, které vlastně se týkají vín. Tam nepadá nikdy one man show rozhodnutí, tam je to vždy rozhodnutí týmu. Nikdy to nestojí na jednom člověkovi. Takže pokud se dělají například kupáže sektů, připravíme nějaké varianty, které potom společně jako kdyby v týmu rozhodneme o nich. Pokud se věci týkají plánování, tak tam je to v podstatě stejné. A potom dál, když jdeme do detailů, tak tam potom každý ten vedoucí vlastně svého jako kdyby oddělení si potom ty věci řeší v podstatě sám, ale funguje tam nějaká propojenost vlastně všech vrstev toho podniku. A z hlediska ročního období vinařského je to tvoje období, které nejoblíbenější? No, já mám rád celý rok. Celý rok, tím, že je rozmanitý, nebo a co se týče jako sklizně, nebo jako kampaně, tak máš z toho spíš vždycky jako respekt, nebo je to něco, do čeho se těšíš, že prostě už skočíte a je tady ten rok, o který jsme se starali jako na vinici, nebo je to něco jako, že to se to jako blíží? Tak na vínobraní se vždycky těšíme samozřejmě, tam vlastně sklízíme naše plody celoroční práce, samozřejmě tam velká koncentrace, velká únava, ale my jsme na to vždycky dobře připraveni. Taková standardní kampaň vám trvá kolik týdnů, když začínáte sektama, který začínají někdy standardně, kdy vám začínají jako sběr suroviny na sekt? Tak od té doby, kdy jsem vlastně začal ve vinařství pracovat, od toho roku 2010, tak ta délka vlastně toho vinobraní se nám extrémně zkrátila. A v tom prvním roce to bylo neskutečné. Ta délka, já jsem měl představu, že to vinobraní snad nikdy neskončí. Ročník 2010 nebyl úplně jednoduchý. Ale bylo to možná tím, že to byl první ročník. Možná to bylo tím, že to byl první ročník. Tam jsme v podstatě takřka 3 měsíce sbírali. A pokud začneme sektem a končíme někde na konci nějakým vyzrálejším Rieslingem, tak tam byl ten rozměr takřka 3 měsíce, což bylo šílený. A teď víš, co otázka, jako jestli to spíš pohoda, že to máš na 3 měsíce jako roztáhané, jako po kouskách, nebo máš fakt 6 týdenní jako humbuk a jede to. To je jako... No. A takže a končí, teďka to probíhá teda jak, když předtím jste měli jako 3 měsíce? Ta doba se nám zkrátila, na nějakých měsíc a půl se snažíme, aby jsme tu kampaň, 2 měsíce, aby jsme tu kampaň ukončili. 26. je v Rakousku svátek, tak to je náš takový vždycky cíl, aby jsme do toho byli hotoví. A ne, samozřejmě to rozhoduje příroda. Jasně. Co se týče vinice a přístupu k vinicím, tak zmiňoval, že jste od roce 2000 v BIU kolik? 2014. 2014 v BIU, takže ty zažil vlastně 4 roky ještě jako konvence, když to řeknu jako takhle. A uvědomoval jsi to už v tom roce, že
to mělo nějaký jako dopad na vína, nebo to bylo kvůli klientele, nebo to bylo kvůli přesvědčení, nebo jste se na to připravovali, nebo už předtím jste jako byli organičtí, akorát necertifikovaní? Přesně tak, jako tento myšlení, ten směr byl vždy podobný. Tam jako se velká nezměnilo se v podstatě nic, až samozřejmě na to, že jsme certifikovaní jako bio. Ten přístup vlastně byl stejný a můžeme říct, že vlastně i ty vína se nám tolik nezměnily. Samozřejmě víno je trendová záležitost. Víno se mění, stejně tak, jak se mění vinařské zákony, mění se pohled, mění se vnímání konzumentů, tak se samozřejmě mění i víno. I ten styl vína, jaký se vyrábí. Když jsem v tom roku 2010 nastupoval nebo začínal, tak v trendu byly těžký, mohutný vína, možná i lehce trochu takový jako kdyby botrytický vína, který měli velký extrakt. Dneska ta trendovost je úplně někde jinde a samozřejmě naše vinařství se snaží spíš tou cestou, která dělá spíš jemnější, svěžější, elegantnější vína, než opulentní nabubřelá vína. Já jsem se chtěl zeptat vlastně na osobnost vlastně pana Wieghofa, což je Master of Wine, který je vlastně zaimplementovaný do vinařství Brindlemeyer. Tak tam zatím stojí jaký příběh, protože on je součástí vlastně vinařství, pokud to dobře chápu, a on udává nějakou jako trendovou linku těm vínům, nebo tam poskytuje poradenství, nebo jakou tam má vlastně jako pozici? Tak Andreas je náš vedoucí ředitel vlastně firmy. S ohledem na to, že Willy oslavil před 2 roky 70 let, tak si zasloužil plnohodnotně teoretický důchod. Prakticky samozřejmě ne. Neustále aktivní, takže pořád je ještě v tom vinařství pořád funguje samozřejmě. Ne už tak aktivně a dravě, ale spíš s takovým jako kdyby odstupem, ale pořád vede vlastní projekty a které má, nebo prosazuje myšlenky, které má. Andreas je náš ředitel, který vlastně je teď nová jako kdyby tvář vinařství. Je součástí každodenního týmu, řeší s námi veškeré problematiky od nejzákladnějších věcí po ty nejdůležitější rozhodnutí v podniku. Za mě obrovský profesionál, od kterého jsme se v těch prvních letech, kdy nastoupil, strašně moc naučili z toho pohledu, že jeden z Master of Wine v Rakousku, vlastně jeden mám pocit ze 3 Master of Wine v Rakousku, to znamená jako kdyby velká persona. Samozřejmě to byl i obrovský tah, jako kdyby, co se týkalo rakouského vinařského světa, to byl takový jako velký boom, velký šok vlastně, že vlastně Andreas u nás jako začne na této pozici. A pro nás je to obrovská škola, je radost jako kdyby s ním pracovat a do toho konceptu vlastně té filozofie úplně zapadal jak ten poslední střípek jako kdyby v té mozaice. Pro mě to je něco úžasného, že se vlastně rakouský Master of Wine jako věnuje rakouskému jako vinařství a táhne ho vlastně a táhne za tu jednu linii. Já jsem jenom trochu odbočil, protože já jsem chtěl zůstat u těch vinic, a protože ty jsi zmiňoval na začátku, že máte 100 hektarů těch vinic. Těch 100 hektarů se sklízí všechno ručně, nebo je tam nějaká mechanizovaná sklizeň? Sklízíme všechno ručně. Opravdu? To byla i myšlenka vlastně 2012 jsme postavili, to byl náš jeden z těch dlouholetějších projektů. 2012 jsme vlastně postavili novou provozní halu, lisovnu, skladovací prostory a kde vlastně v tom roce 2012 jsme vše koncipovali na to, aby jsme vlastně mohli sklízet jenom v malých jako kdyby bedinkách, bedinkách, které byly vlastně usměřeny na tu kvalitní ruční selekci a hlavně vlastně to bylo v podtextu toho, aby jsme si udělali co nejlepší podmínky právě pro zpracování jako kdyby hroznů na sekty. To je jako masakr 100 hektarů. Jak dlouho to bude pro vás ještě udržitelný? Ten vývoj nezastavíš samozřejmě, tu trendovost nezastavíš, ono my se k tomu stavíme, pokud stavíme tak, že
jsme vinařství, které je otevřeno všem cestám, které jsou, a pokud jinou možností si ulehčíme práci a nesnížíme si kvalitu, tak můžeme uvažovat i o jiné variantě. Samozřejmě nechceme jít jako kdyby do neznáma, tudíž děláme už nějaké malinké zkoušky, testy, tak jak běžně vinař dělá, aby jsme věděli, co od toho očekávat, jak se to bude vyvíjet potom na našich vínech, na našich kvalitě a na jaká vína to můžeme eventuálně praktikovat. Z těch 100 hektarů máte jakou produkci teďka aktuálně? Já si čísla vůbec nepamatuju. Neví. Taky tak, když... Ne, to si dělám srandu samozřejmě. A tak když... O číslech nerad mluvím. Tak aby jsme si to jako dopočítali... Musíš pozvat Andrease, on je přes ty čísla. On jo. Dobře. Ale i tak, průměrný výnos v Rakousku, Vinice, znáš? U nás samozřejmě je to od roku horší. Jo. Ne, my se pohybujeme na nějaké úrovni 5 000, 6 000 v souvislosti právě na těch jednotlivých vínech. Je to samozřejmě rozdílné. U toho sektu samozřejmě jsme lehce výš. Ale u klasického tichého vína se pohybujeme někde kolem 6 000 kg na hektar. Tak to jsou trošičku lepší než na Moravě. Tady je to kolem 5 tun. A potom všech těch, celých těch 100 hektarů se přepravuje v malých bedínkách do vinařství. Přesně tak. Tam se to následně zpracová. To je pro mě jako nepředstavitelný, nebo nepředstavitelný ne, ale jako neuvěřitelný v tom, že když mám některé provozy, které jsou být třeba poloviční, tak mají třeba jako 3/4 jako procent, nebo 3/4 jako plochy sklízenou jako mechanizovaně, protože nejsou lidi, samozřejmě. A máš v hlavě nějaké číslo, kolik vy potřebujete vlastně sběračů v té kampani, když sklízíte všechno ručně, to bude třeba, nevím, abych třeba plásnul třeba 50 až 100. Tak v tom rozmezí se pohybuješ určitě. No. Je to samozřejmě v souvislosti na té fázi té kampaně nebo té sklizně. Ten začátek samozřejmě je pro nás dost hektický, protože tento sběr sektů je potřeba natlačit do co nejužšího časového rozmezí, tak tam začínáme vždycky hned na plný plyn a potom pozvolně přidáváme. Jo. A když je ta kampaň, tak ty jako osoba, jako Honza Paloutka, ty jsi zapojený do toho procesu, že co ty to máš na starosti vlastně v té kampani? Když se vozí hrozný, tak ty si u toho, kde se jako lisuje, nebo to tam kontroluje, že si se lisuje, na kolik se lisuje, kolik si toho vylisovalo, nebo vlastně manažuješ ty lidi a jenom jako dohlížíš na ty čísla, nebo... Ten podnik je strukturovaný tak, že vlastně nechceme nechávat jako kdyby veškeré břemeno na jedné osobě. Takže vlastně každá ta pozice je jako kdyby zajištěna. Takže ten sklep nebo to zpracování, jak jsi zmínil, tak mají na starosti víceméně 2 lidi plus celý tým. To je pro nás jako kdyby úplně zásadní a důležitá jako kdyby věc, že vlastně jsme si vědomí, že kdyby jsme neměli dobrýho traktoristy, kdyby jsme neměli dobrýho sběrače, který precizně selektuje hrozny, kdyby jsme neměli dobrýho účetního, kdyby jsme neměli prostě ten celý tým nebo všechny ty kolečka, které by v tom procesu zapojeny, kdyby nefungovaly, tak prostě tu kvalitu tam nedáme. Takže my se snažíme jako kdyby tu zodpovědnost roztáhnout na co nejvíc lidí v tom vinařství, aby každý jako kdyby svým počinem tu kvalitu jenom zvyšoval. A když zůstaneme v té kampani teda a zůstaneme u té sběru té suroviny na šumivé vína, protože to je něco, co tebe asi naplňuje nejvíc, jako výroba jako šumivých vín, tak ten decision maker v tom, že teď to pozbíráme, nebo musí to mít takový parametry, aby jsme to pozbírali, tak si ty, nebo jste tým, kdy si sednete a řeknete si, tak tohle už jako musí domů a musíme to jako zpracovat. Tak ta první myšlenka nebo ty první úvahy o tom, kdy se začne sbírat, tak ta se rodí samozřejmě už při nějakém plánování před sklizní, kdy vlastně si odsouhlasíme nějaké množství, kdy prostě máme nějaký plán, kolik rezervního vína udělat, kolik chceme letos tyrážovat a tak dále. Takže vlastně tam vzniká ta první myšlenka. No a tu poslední myšlenku vlastně nám určí matka příroda. A potom, když dojedou ty hrozny, tak
Předpokládám, že na sekty neostopkováváte, že lisujete celé hrozny. Ale Honzi, ty se ale směješ. Ale jako realita je taková, že některý vinaři normálně na sekty ostopkovávají a potom to lisují. Já bych jim rád jenom řekl, jako, proč by to tak jako nemělo být. Jaký je tvůj názor, proč by se ty hrozny vlastně neměly ostopkovat? A měly by se ty hrozny lisovat celý na výrobu základního vína pro sekt? Tak v tomhle máme jasný pravidla, striktní pravidla, který prostě dodržujeme tradiční klasickou metodu od A do Z. Mm-hmm. Tam prostě není jiná volba. Co se týče ostatních metod, tak samozřejmě dá se vyrobit šumivé víno, nebo dá se vyrobit to i jinak, ale samozřejmě nikdy nedosáhneš té kvality, kterou vlastně jdeš tou tradiční cestou. A myslíš kvality ve smyslu, že třeba větší podíl polyfenolu, když se ostopkovává, nebo je tam víc draslíku, nebo kdybys to jako měl srovnat, dejme tomu, že máš 2 základní jako vína, jeden je lisovaný metodou celých hroznů, bavme se třeba nevím, o Chardonnay nebo o Rieslinku, to je asi jedno, a druhá ta metoda je, že vinař to jako ostopkuje, pak to jako vylisuje a dostaneš vlastně 2 základní vína. Jak ty ohodnotíš to, že to jedno je kvalitnější než to druhé? Na to bys ty se zaměřil? Definitivně. Samozřejmě můžeme to odbít teď jednoduchou odpovědí, tak jak to je zavedeno dělení moštů v šampaní. Potom to můžeme rozebrat do hloubky a zmínit všechny ty parametry, které tam jsou, a těch je strašně moc. Jasně. A čím víc se tím zabýváme, tím víc zjišťujeme, kolik těch parametrů samozřejmě tam je. Mm-hmm. O to lisování, samozřejmě to lisování celých hroznů je úplně základ, jako kdyby od té části, kdy ten hrozen doputuje do toho sklepa, za předpokladu, že to je dobře zvolená odrůda, což je samozřejmě taky důležité. Samozřejmě ne všechny odrůdy, které se používají na výrobu sektu i v Rakousku, jsou vhodné na výrobu sektu. Samozřejmě víme, že každá ta odrůda má své specifika, vlastnosti. Samozřejmě Veltlín bych nikdy nerad dělal jako sekt. Je to výborné tiché víno, ale na sekt se vůbec nehodí. Proto i používáme právě ty odrůdy, které se na tu výrobu sektu hodí, jak je to právě to Chardonnay, Pinot. Ono to prostě bylo tak zavedený, nebo i kdy ta oblast, vlastně, kterou si bereme jako vzor. Ta šampaň to prostě má vymyšlený geniálně. A samozřejmě potom dál, když se rozebereme ty jednotlivé kroky nebo ty parametry toho lisování, tak dál, když jdeme vlastně o té kvality toho potom výsledného moštu, tak to je alfa omega celého potom zpracování dál. Zmínili si polyfenoly, zmíníme další parametry, jako jsou samozřejmě, pracujeme s hroznem, který není úplně vyzrálý, tak jak tiché víno. Ten hrozen nemá takovou aromatickou a polyfenolickou a fenolickou zralost jako hrozen na výrobu vína tichého. Tudíž se s ním musí pracovat jinak. Jasně. Ten mošt by neměl být příliš kalný, protože ty kalné částice jsou rovněž stejně tak, jak ten hrozen nezralé. To znamená, ty kalné částice v tom moštu právě nechceme, a tím právě je jediná cesta právě to lisování těch celých hroznů, kdy vlastně získáme ten mošt úplně čirý a vlastně jsou potom tou následnou ještě separací těch jednotlivých lisovacích frakcí si tu kvalitu jenom vlastně zvýšíme. Samozřejmě je to ekonomicky nákladné. Tady se pohybujeme někde na nějakých u toho výše kvalitního sektu se pohybuje někde na nějakých 40% výlisností. Takže ještě méně, než by bylo zdrávo, nebo ne zdrávo, ale než je zavedeno třeba v šampaní, dejme tomu, kde jako se to víceméně rovná třeba 50%. Ale já se chci vrátit k té surovině, protože na prvním místě je samozřejmě surovina, kterou si asi dovezete do toho vinařství. A na tom druhým, bez čeho by se neobešel při výrobě sektů, tak je teda asi rys. Ano. A pak už prostě víceméně nerez, dřevo, blendy a podobně. Ale já bych se chtěl dostat tím, že ten podcast je hlavně věnovaný jako vinařům a těm lidem, co milují jako náš obor, tak ten vlastně frakcím, jo? Protože vy si ty frakce dělíte na tom, kolik vylisujete, nebo si nějak věříte polyfenoly, nebo se na to díváte vizuálně, že už to tmavne ten mošt. Jak k tomu přistupujete v té lisovací fázi? V té lisovací části vlastně k tomu přistupujeme tak, že to dělení toho moštu, jak jsem řekl, je základní kámen pro tu další výrobu. Ta část toho lisování se dá rozdělit z několika pohledů, je to téma, které bychom asi mohli rozebírat strašně dlouho. Když zmíníme ty
řekněme, ty nejdůležitější faktory, tak to byly ty polyfenolické látky, kyseliny, samozřejmě draslík, který potom nám ovlivňuje tu další jako kdyby stabilizaci toho základního vína. A tak, jak to právě bylo zavedeno, nebo je zavedeno v té učebnici té šampaně, tak je to tak, že vlastně ta první část, která vlastně jako kdyby na která nám vlastně kterou dostáváme jako první z toho lisování, tak ta obsahuje nejvíce právě těch tkalných částí, máme kyselin, a ta část právě, která pro nás je stěžejní směrodatná, je právě ta prostřední. A ten konec toho dolisování právě se opět nepoužívá vlastně na tu výrobu, tudíž vlastně my... Takže jenom, když se s tím můžu stoupit, vy máte jako 3 frakce, ty lisovací, dejme tomu tu první, prostřední a tu dolisovací. A každou vinifikujete zvlášť, nebo to potom nějak blendujete? Díky tomu, že máme ten segment postavený velice, velice chytře, to zase dám hold Willimu, kdy vlastně ten sortiment těch vín postavil tak, že se dá s tím dobře pracovat i ekonomicky, i kvalitativně, tak vlastně na výrobu těch sektů používáme právě jenom tu prostřední část, vlastně, jako kdyby, kterou si schováme na tu výrobu těch sektů. A samozřejmě, aby jsme pracovali a hospodařili ekonomicky, tak vlastně v podstatě tu poslední část nepoužíváme vůbec na výrobu sektu. Dobře. A tu první část potom verifikujete zvlášť a máte jako rezervu nějakou třeba do vín, nebo... Protože jsi říkal, že používáte tu prostřední. Ta se vlastně používá potom na výrobu tichých vín. Dobře. Výteh sektu, ty zmínil, že vyrábíte kolik? Druhou sektu 4? 4 sekty jsou vlastně uváděny bez udání ročníku. Máme 4 neročníkové sekty a podle kvality jednotlivých ročníků se rozhodujeme, jestli v některým ročníku děláme nějakou vintageovku, jako vintage sekt. Já jsem viděl, že vyrábíte vlastně ještě rosé sekt. Ten rosé sekt vyrábíte klasika metodou, že ho stopkujete do tanku, nebo lisujete taky celý hrozný? Samozřejmě. Celý hrozný. To je dobrý a důležitý, aby taky zaznělo. Jaký je pro tebe ideální číslo, když teď pominu všechno jako pH, polyfenoly a blabla, tak jaký je u tebe ideální číslo, když měříš si mošt, kolik to má kyselin u toho sektu? Nebo jaký je tvoje nejoblíbenější číslo v tom moštu u kyselin? Tak záleží samozřejmě, jaký to sekt je a co chci potom na konci toho procesu dosáhnout. No. To je to taková otázka. Tam asi do prázdna. Číslo ti nedám. Číslo ti nedám, já na ty čísla jsem špatný. Jo, dobře. Potom samozřejmě, když pomineme, nebo když se dostaneme jako k té tiráži, tak ten masterpiece je tam samozřejmě ten blending. A toho blendingu, kolik se u vás zúčastní lidí? Toho finálního blendingu před tou tiráží, když si řeknete, tak toto se bude jako tirážovat. Tak ten prvopočátek je vlastně ve 2, ve 3 lidech, kdy vlastně si to projdeme a chutnáme. Samozřejmě máme už nějaké zkušenosti, myšlenky, víme, kam jednotlivé ty kivečka, které děláme, tak kam je směřujeme. A potom je to několika kolové odsouhlasování v podstatě, aby jsme ten produkt, aby jsme ten sekt prostě dostali nebo pořád zachovali v té určité kvalitě. A mě vždycky zajímalo, jak se udržuje vlastně to rezervní víno pro sekt. To je to rezervní víno, nebo samozřejmě obecně ta surovina, nebo to víno pro tu tiráž nesmí přesáhnout nějaký parametry, aby se nám rozjela jako druhotná fermentace. Na druhou stranu je hrozně složité udržet to víno dlouhodobě, dejme tomu jako bez síry, nebo jako s minimální dávkou síry. Tak vy ty rezervní vína udržujete v nerezových tancích, v sudech a jakým jako přistupujete, aby potom jste jich mohli jako blendovat? Tak je to zase různý pohled. Těch sektů máme několik, takže i ta vinifikace těch základních vín nebo respektive i těch rezervních vín je odlišná u toho, které jsme dneska chutnali, u toho bílého. To je takový klasický, jako kdyby sekt vyrobený samozřejmě tradiční metodou, tak tam máme nějakých 60% rezervního vína, což je docela vysoké číslo. Ale ten sekt byl neskutečný, takže...
A právě to je styl, kterým vlastně jdeme. Když se snažíme jako kdyby do toho používat hodně rezervního vína, zároveň s tím, že to sekt neročníkový, tak vlastně si jako kdyby stahujeme ty rozdíly mezi jednotlivými ročníky. Jenom se zeptám, to rezervní víno má více než 1 rok? Definitivně. Jo. Definitivně. Tam jsou v podstatě v tomhle jsou namíchány 4 různé ročníky. Opravdu masterpiece. A dobře, tak jsme se bavili o tom jako tom blendování. Teď já bych jenom skočil od těch sektů, kterým jsme se nějakou dobu věnovali. Mě překvapila, jsem se strašně udivil v jedné věci. Vy máte ve vinařství ostopkovač. Docela jako super. A ty jsi mě řekl, a my ho používáme stejně jenom na červený. A to, když už na červený, tak jenom trochu. Jak vy vlastně k tomu ostopkování přistupujete? Vy ho vlastně skoro neostopkujete. Přesně tak. Ta celá výroba vlastně veškerých bílých tichých vín je ze 100% lisování celých hroznů. To je neskutečný. A to je proto, že potom následně s tím ještě máte jako méně práce, nebo je to z jiného důvodu? Protože že když jsi celé hrozný, tak ten mošt je samozřejmě čistější a má méně věcí, které tam musíš odstraňovat a tak dále. Ale na druhou stranu samozřejmě něco tratí, že nemáš jako tolik té výlisnosti, když tam drtíš ostupkovaný jako hrozný, který jsou ještě namacerovaný. Tak ta základní myšlenka vycházela z čeho, že vlastně ty bílý odrůdy všechny jako vůbec neostupkujete. Dobrá otázka. Určitě je to styl, kterým jdeme. Je to náš rukopis, je to i vlastně to, co se nám potom jako v tom výsledku líbí. Ty vína mají větší finesu, mají větší jemnost, větší ovocnost v těch základních vínech. Myslím tím jako vína tichá. Ale zároveň u tohohle lisování dosáhneš například třeba při lisování vyzrálejších hroznů výborné kvality a vůbec nám nechybí nějaká hloubka, tělnatost. Protože spousta lidí jako argumentuje a lisování celých hroznů je hloupost, protože veškerá aromatika je v bobulích a když lisuješ celý hrozný, tak nemáš aromatiku, tak bych ho asi rád potom pozval k vám do vinařství, ať si ty vína přechutná a řekne, že jsou úplně na prd, protože vlastně nejsou stopkovaný. Tak jak dobře víš, tak lisovacích programů je několik a tady při tomhle vlastně pokud používáš v podstatě, kdyby to vinobraní trvalo půl roku, tak bych všechno lisoval programem, kterým samozřejmě se používá na lisování sektů. Šetrný, dlouhý lisování, pokud se bavíme o výrobě vín typu Rieslingů, jemných ovocných veltlínů, tak samozřejmě touhle cestou, pokud bych chtěl samozřejmě potom vyrábět nějaký vína jako Chardonnay typu Merceau, tak samozřejmě tam bych zvolil jiný lisování zcela jasně, ale pro výrobu svěžích ovocných vín, tak To je pěkný téma, protože spousta lidí jezdí v Mercedesech a neví, jak by jich měla jezdit. A já to přizpůsobuju k těm lisům, že spousta lidí mají jako neskutečný lisy, ale neví, jak s nimi jako pracovat. A podle mě ten software takový základ, nebo jako ty programy, s kterými pracuješ, jestli jedeš sekvenčně nebo jedeš prostě nějak jinak. Takže i s těma programami asi různě jako hrajete, že nemáte jeden standardní lisování. Chápou lisování sektů, že máte jedný program, ale potom lisování například jako Veltlínu a Rieslingu, tak používáte jiné programy nebo máte jako stejný a jedete v tom. Přesně tak. Těch programů je několik a samozřejmě ten hrozen je každý rok jiný. Má jinou velikost bobule, jiný poměr moštu. Takže samozřejmě ten program se upravuje. Zpravidla to upravujeme na začátku kampaně, kdy vlastně si kontrolujeme právě u těch sektů, kde je to v podstatě nejdůležitější ty parametry a podle toho ty jednotlivé frakce toho lisování buď ubíráme nebo posouváme. Já si myslím, že pro spousta vinařů nás to je jako nepředstavitelné, aby si na začátku kampaně na základě toho, jak ta surovina je vyzrála, tak aby si přenastavovali programy. No, tak já myslím, jako, že kalibrace jako kdyby nástroje musí proběhnout. To víš, to stát, že někdy se to ti stane, že když se to někdo pustí, jak to skončí, takže se musí celý software jako restartovat. Se to nedá potom lisovat. Ale to je jako krásný přístup a podle mě jako ukázka jako nějaký zkušenosti, jako dlouholetý zkušenosti, že si jako přizpůsobujete jako nějaké programy na tu surovinu. Když vezmeš celý
to vaše jako sklepní hospodářství, a teď se nemusím bavit jako šumivých, základních, červených, tak je vlastně nějaká technologie, která ti jako nejvíc zlehčuje práce, nebo něco, bez které by si fakt řekl, tak toto, jestli tady jako mě někdo jako rozbije nebo odnese, tak bez toho se jako neobejdu, nebo je fakt vyloženě něco, co si řekneš, tak toto je jako, toto je to vlastně, co mě jako, co potřebuju. No tak asi ten list na začátku, no. Tak jako bez listu asi bychom se nepohli. Potom ve sklepě je nějaká kapacita nerezových nádrží a sudů poměrově. Jak to zhruba máte, tak kolik těch sudů jako poměrově vám dělá jako tu kapacitu zhruba? I když jsi na ty čísla teda horší. Tak... No, ty čísla jsou horší, no, ale tady v tomhle tato otázka je taková, ta se odpoví sama za sebe. Když se podíváme vlastně na tu naši lahev, tak každá má nějaký uzávěr nebo nějakou formu, takže u nás je to nastavený docela čitelně, takže vlastně veškerá vína, na která používáme šroubovací uzávěr, tak jsou vyškolena spíše takovým jemným ovocným stylem. I ta vinifikace je spíše do nerezu, nebo víceméně do nerezu. Potom vína, která vlastně jsou zavřena přírodním korkem, tak jsou vyškolená v dubových sudech. Vy tím, že to portfolio je docela široké a máte několik jako úrovní těch vín, v které kategorii bys řekl, že se vám nejlépe daří, nebo je to nedostatkový jako zboží? Tak když to vezmeme od toho začátku vlastně toho sortimentu, tak sekty jsou stabilní produkt, který vlastně od roku 2010 udělal křivku nahoru. Poměrně razantní, a od té doby vlastně od nějakého roku 2014-15 se drží vlastně na stabilní úrovni, kde vlastně jsou minimální výkyvy. Což je i příjemné potom pro to plánování, pro hospodaření s tím rezervním vínem, že víš, že máš určitou stabilní produkci a takže se dobře plánuje. Potom samozřejmě ten segment těch tichých vín, tak tam je určitě jako kdyby ta trendovost k těm lehčím vínům a samozřejmě naše vlajkové lodi, jako kdyby traťové vína od Veltlínu přes Rieslingy jsou dneska na žádoucích, nebo jsou vlastně jako kdyby žádaná po celém světě. Takže to chce více dražších vín. Dalo by se říct, no tak samozřejmě musíš mít nějakého prvotního průkopníka, který samozřejmě udělá velkou službu i té oblasti. Ono to není jenom to, že má jeden vinař drahý víno. Dneska stojí vína z Heiligensteinu 70 €, 60 €. Samozřejmě je to hodně peněz. Absolutně ano, ale ten vinař dělá zároveň i službu té celé oblasti, kdy vlastně jako průkopník se probije někam na nějaký trh. Každý ví, že to je víno z Kamtelu, že to je víno z Heiligensteinu, a tím otvírá dveře pro ty další vinaře, kteří tu vlastně jako kdyby službu v podstatě nepřímo i využívají. Protože u nás ti vinaři mají nastavené takové různé jako línie, že když jsi malý, jsi do 50, jsi střední, jsi 500 000 a podobně. A spousta těch vinařů říká, pokud překleneš nějakou takovou tu hranici 300-400 000, tak už je to hodně jako náročný jako na odbyt. Protože potom už nemáš jenom privátní klientelu, nemáš gastro, ale musíš přidávat vlastně i retail. A Weingut Winkelmeier je i v retailu, co se týče jako obchodu, Lidl a tady těchto jako retailových řetězců, nebo se to všechno prodá vlastně přes gastronomii z domu, jak se říká, a privátní klientelu, nebo musí mě Tak v Rakousku je tradičně nastaveno, že v podstatě každý vinař má nějakou línii, kterou vlastně právě dodává tady do těch obchodních řetězců. Není to nic, kde by si ten vinař nějakým způsobem snižoval prestiž. Je to prostě zase směr
nebo krok k tomu konzumentovi, že já to vnímám velice sympaticky, jako když běžný konzument jde v neděli do krámu a může si odnést dobrou lahve vína. No já právě taky a proto jsem na to chtěl narazit, protože když se procházíš normálně v Lidlu v Rakousku, tak tam najdeš jako prestižní vinařství, včetně jako vinařství jako Brindlmayer, ale u nás to tak samozřejmě jako není. Jo. U nás to je, ta strana mince je trošku jako naopak a teď se o tom nechci do toho jít jako nějak dost do hloubky, jestli to je tím, že to je jako vedením té společnosti, která je jako v tom retailu, nebo jestli to je tím, že ti vinaři mají větší páku, nebo jaký myslíš tvůhle pohledu? Čím to tak jako může být, že v Rakousku tak jako může fungovat, že v retailu jsou super kvalitní jako vína a jak říkáš, ty jdeš jako blíž tomu konzumentovi, protože mu poskytuješ jako kvalitní produkt. Tím nechci říct, že u nás jako v retailu nejsou kvalitní produkty, ale není tam toho tolik. Jako. No, takže... Tak já bych nechtěl zase srovnávat Česko-Rakousko, ono to asi se nehodí z mého pohledu, ale je to jednoznačně výchovu a vzdělání možná toho konzumenta. Že ten konzument je vychován na to, aby si to dobré víno v tom obchodě jednoduše koupil. No. Dobře. Když se vrátí zpátky na Moravu vyrábět víno? Já jsem to musel. Já jsem musel, to tady vrtám celou hlavu. Říkám, ty 15 ty v Rakousku, tak už by mohlo někdy. Nebo přemýšlíš nad tím někdy jako v dlouhodobém horizontu, že bys jako někdy se vrátil na Moravu? Já říkám vždycky kamarádům, až nebudu 2 týdny brát telefon, nebudete vědět, kde jsou, tak jsou na Moravě a pravděpodobně na Horňácku a dožívám tam. Já si dělám srandu. Ten můj stěžejní bod je teď samozřejmě Rakousko, že mám rodinu, mám děti, kteří chodí tam do školy a pro mě asi výzva by to byla. Absolutně ano. Samozřejmě, kdybych se díval jenom na sebe, byl bych sobec a nedíval bych se kolem sebe, tak by to pro mě byla velká výzva. Například třeba já jsem takový jako bojovník a rád jako prosazuju si nějaké svoje dlouhodobé věci, nejsou takový ten krátkodobý běc, třeba jak ty. Spíš jsou jako kdyby takový ten vytrvalej pracant. Takže určitě bych to jako výzvu někdy třeba i možná vzal, ale samozřejmě teď nemám. Když zapíchnu kružítko do mapy vinařského světa, tak v okolí 150 kilometrů nemám lepšího zaměstnavatele než vinařství. A když seš takový jako mělový sektu a vlastně hodně se v tom jako vzděláváš a vyznáš, tak nalákala tě někdy nějaká jiná oblast světová, si tam vyzkoušet pracovat jako s nějakou jinou surovinou? To máš pravdu, jako lákala velice. To určitě ano, ale říkal jsem, že mám rodinu. Znamená i ta skutečnost to, že máš nějaký zázemí a nemůžeš samozřejmě opustit děti, manželku na nějaký delší dobu, tak samozřejmě ta otázka je absolutně shozená ze stolu. Já jsem vlastně ani neměl velké jako praxe v tom oboru, ale vynahrazuji si to tím, že hodně cestuji, nebo se snažím každý rok 2x, 3x někam vyjet do nějaké oblasti, kde prostě aspoň tou návštěvou té oblasti, návštěvou těch vinařství se zdokonalím nebo sbírám zkušenosti. To dělám velmi rád. Protože ty tady na Moravě podle mě jako zdá se mi, že tady, ne, že trávíš dost času, ale že tady jako není to úplně, že bys odsekl, ale že bys žil prostě jenom v Rakousku a jsem si zajel jako jsem tam jako jednou za čas, protože ty se účastní spoustu konferencí, seminářů a tady těchto různých věcí, které jsi načerpal zřejmě jako v Rakousku, tak se snažíš jako i docela jako vracet, což mi se jako hodně líbí, protože jsi byl vlastně už v minulosti řečník jako na Enoforu, letos vlastně taky jako znovu Enoforum, což tam hlavně hovoří lidé, kteří mají jako co dávat, jak kdyby zpátky a je to i něco, co jako tebe naplňuje, že vlastně ty těch zkušeností teď poměrně máš jako hodně v tom rakouském jako vinařství. A je to něco, myslíš, že to bude pro tebe nějaká cesta jako do budoucna, že bys jako dělal nějakýho jako mentora nebo jako takovýho. Ty jsi říkal, že neposkytuješ poradenství, že spíš jako rádcovský jako rady, ale protože přece jenom tam, já nevím, jestli Morava je pro tebe nějaká alma mater nebo něco, ale studoval jsi na Mendelce, tak jestli je to něco, nad čím jako uvažuješ do budoucna, že jako bys chtěl jako pomoct nám tady s výrobou sektu. Tak
Já to dělám strašně, jako tyhle věci dělám strašně rád a mě to i motivuje, nebo mě to dává takovou tu energii do těch dalších let nebo dní. To, jestli bych se potom vracel a dělal v tomhle oboru v budoucnu, to nedokážu teď asi říct. Možná je to stejný, jak s tím vinařstvím, jako je to v teoretických rovinách. Nerad bych udělal paniku někde v Lagerlois. Předpokládám, že standardní pracovní týden od pondělí do pátku, že máš volný víkendy. Když není kampaň teda. Přesně tak. A o tom víkendu nejčastěji děláš co, když nejseš s rodinou, nebo když jsi s rodinou? Tak samozřejmě teď hodně času trávím doma s rodinou, 2 malé děti, nebo tak samozřejmě výchovou. Mm-hmm. A pokud zbyde nějaký volný čas, tak sedím na kole. Když jsme jenom u té výchovy, jo, teďka je hodně jako trendy, jsou takový ty speciální výchovy, já nevím, jak si teďka se zapomněl to slovo, jak se jim říká těm výchovám. Tak jak jsou nízkointervenční vína, tak je ta výchova, že mu dáváš hodně jako prostoru. Nenapadá mi to slovo teďka. Je. Tak jako výchovou jste jako tradiční, nebo jste jako takový, jak teď to je, že prostě, no tak co je to dítě? Tak manželka je hodně tradiční. Aha. Přísná. Tak někdo musí být, no. Já jsem byl vychovaný stylem, že táta byl takový ten, co nezakazuje. Mm-hmm. Nebo hodně málo zakazuje, tak já to tak asi předávám dál, i když mám jako trošku odlišný názor. Mm-hmm. Jsem taky zakázal něco. Takže máte... spíš jsme benevolentní. Jo, takže tam nefunguje třeba jako bič cukr, jakože tento je bič, tato je cukr, ale prostě máte nějakou symbiózu. Tak děti ví, jak to funguje. Dobře. A jenom to máte kluka holčičku? Ano. Tak to jsem trefil dobře. Ano. A to jsem o tobě nevěděl. Ne, to jsem nevěděl, to jsem trefil dobře. Tak Honzi, já ti děkuju za tvůj čas, ale my už jsme přesáhli hodinku a děkuji ti ještě jednou, že jsi přijal to pozvání, že jsme si mohli s tebou popovídat a doufám, že se s tebou brzy na nějaké akci setkám. Já děkuji za pozvání, Pavle, tak my se uvidíme v letě na Enoforu, kolegové. Ano. Já na to se těším do Branova. Takže se uvidíme tam. Tak jo, tak se měj hezký den, čau. Tobě taky, ahoj.